Zdravím Tytrot, vítám vás u 5. dílu našeho pobíhání po Dark Souls, kde nás hned ze startu čeká další boss. Tenhle ten je teda nepovinný, jenže nám umožní přeměňovat duše bossů na docela cool zbraně, aspoň teda většinou. Zbraně, prsteny a kouzla, kterým se jinak nedostanete. Bohužel tenhle chlapík tady má docela dost přísluhovačů a pár z nich má i vidle. Takže musíme opatrně. Nemyslím si, že nás to nechá vyčistit celé. Ale minimálně tady těchhle z těch pár hnusáků musíme zabít. Jo, a už jde po nás, chlapec. Už jde po nás. Chtěl bych možná ještě zlikvidovat toho chlapa s tím kladivem. Kluci. Naštěstí on se je zabíjí docela dobře sám, bez naší pomoci. Bohužel bude vyvolávat hromadu nových, takže... Ty pláho. A on je pěkně dřevěný, takže... To. Musíme mu mlátit do těch nádorů, které tady má. Samozřejmě, že tady je víc než jedna fáze. To už tak prostě bejvá. Opatrně s tím. Musím si dávat pozor na stamku, poznat tu hnusnou ruku a... Dobrý, teď nás nechytil, to by bylo zase kruser. Au. My máme docela dost života, tím, že jsem měl build na rozbraň, tak jsem nemusel dávat životy. Bo teda nemusel jsem tam dávat ten damage. Dobrý, teď jsme se zase uhnuli úplně se štěstím. To má nějakou kyselinu, nebo co to má? Každopádně ještě chvilku. Au. Dobrý. Do prčic. zbytečně. Otevřeli jsme si vrata, můžeme běhat i druhou stranou. Blbý je, že naše duše tak jsou teď v té druhé fázi. Jsou prostě pod podlahou, my se tady k ním nikde nedostaneme. Potřebujeme zase vyčistit pár těch dělňasů. Potřebujeme zase vyčistit pár těch dělňasů. Jasně, tohle nebude fungovat. Zvlášť když si neloknu kameru. Nejhorší je tam ten vzadu a potom ten spalící. Takže budeme vyčistit tady tohodle. Já přesně nevím, kdy se ten strom probouzí. Rozhodně nás ale to tady nenechá vyčistit celý a navíc on si potom ty dělníky spamuje nové, takže... Dobrý, ale zabili jsme ty nejhorší. No, přesně tak. Už po nás jde. Prčíc. Tady nemůžete jít moc daleko od něho, protože on si prostě spamne ty nové dělníky a...
nás rozseká, že? Tak ti nás budou, ti nás nenechají ho prostě tady likvidovat. A tady dvě rány úplně zbytečně. Tak, teď tady ten vřed na... Dobře, to se mi nepovedlo. Teď se mu dal zabít ten vřed na... Na noze, každopádně jsme mu mohli trhnout o dost víc. Teď to není dobrý, protože teď... Jednak nemáme buff z Embru. A jednak jsme docela blbě tady u rohu. Zkusíme si zaběhnout pro duše. Pak se k němu musíme dostat. Nikdy jsem nepochopil, proč nestačí přes ty duše proběhnout. Fakt, že ne. Tak, já se mu potřebuji dostat na koule. Protože toho zhodí na zem a my potom dostaneme bonus. To dostaneme bonus. Potom dostaneme možnost ho jakoby zmlátit na té zemi. Tak. Takže teď už ho nemůžeme mlátit do koulí. Prostě nemůže. Teďko... Bych strašně rád bych proroloval někam na volné prostranství, abych s ní nemusel bojovat. Abych s ní nemusel bojovat takhle blbě. Není stamka, sakra. Umřel? Yes. OK, na druhý pokus. To není špatné. Dostali jsme přetavovací pec na duše právě z těchhle z těch bossů. Ale jelikož tam není aktuálně asi nic, co bych chtěl, my jsme se teďko dostali tady k oltáři, kde nás posledně hodili klecí. Takže teď si tady aktivujeme ohníček. Teď si tady aktivujeme ohníček a... Půjdeme do svatyně. Potřebujeme koupit klíč, abychom se dostali do poslední části téhle z té mapy a pak půjdeme na cestu obětování. Tu mapu nemám rád. Ale nemáme ty titanitové šupiny, že? Nemáme. Každopádně. Pokecáme s tebou. Jo, takže ty mi řekneš, že úplně hlubě a pořád jsi v depresi. Dobrá, já jsem jako ochotný smířit se s tím, že máš těžkou depku. Vem si antidepresiva a zajdi k psychologovi, no. Tato hra je přece krásná, super skvělá, úžasná a zalitá sluncem. Tak. Nevím teda, co bychom s ním mohli dělat jiného, jo, než jí darovat právě jemu. Tak ta možnost je taková zvláštní. Každopádně my si teďko můžeme udělat pár jako dobrých věcí. Zakázané umění. Tak, zatím si můžeme udělat velameč přemožitele prázdných. Tenhle žabí kůh je docela jako cool. Jeho specialitka je, že
V obouručním držení spotřebovává stejně staminy jako v jednoručním, což je unikátní pro tyhle ty velemeče, Great Swordy. Pak tady máme silovou zbraň, kladivo s mrazivým efektem, to my nemůžeme používat. Kopí, které nás healuje, ale potřebuje agilitku. A scaluje z agility, jenže je to kopí, no já ty kopí plus tenhle prsten, který nás pomalu léčí, jo. A já si myslím, že zatím to nechám být. Zatím to necháme být, tady ty duše si pošetříme. Pořád to jsou konzervy, velké, ale konzervy. Téhle babce. Téhle babce dáme stínový popel. Funebráka, který jsme našli na hřbitovu, kam střílel obr. A jediné, co od ní chcem, snad jediné, co jsem od ní kdy koupil, nebo dobře ne, koupil jsem od ní dvě věci, koupil jsem od ní dva klíče. A my si teďko vezmeme klíč k hrobu. Takto. Tady nám to nepomůže, mrkneme se na... Ten je fakt v depresi, kluk. Ten je jako fakt vážně v depresi. Ještě se zajdu podívat na levely zdarma, ale já potřebuji dostat krysáka z té depky. Spálíme kosti nemrtvého. To nám bufne estusky. Podíváme se, jestli krysák už se z toho dostal. Vypadá to, že ne ještě. Jaj. Tak nic. Dáš mi level nebo mi nedáš level? Já přesně nevím, jak to umírání tady u něho funguje. Jo, nedáš. Tak nic. Zatím to necháme být. Dáme si levely a půjdeme do té poslední části. Bo, levely, on to je jako hodně nadnesené, to v podstatě možná bude jenom jeden level. Ne, dobrý, dva. Dva levely si můžeme dát. Potřebuju nějakou obratnost, potřebuju nějaké životy. Já to dostanu asi na 25. Zatím máme dobrou kudlu s tím rogemem a potom... Já mám prázdný hned, chátralý most, yes. Teď nás možná někdo napadne. A nebude to NPC duch, ale bude to nějaký jiný hydrlák. Který právě plní ty PvP questy. Je fajn, že vás to vždycky varuje, jo, ale... Ale nedá se před tím úplně zdrhnout. Tak, půjdeme sem. A půjdeme do pravé krypty. Bederní pokrývka. Tady je nějaký oltář, který nevím, co dělá. Ale žere to duše, minimálně částečně, takže... Halopartna, ok. Halopartna. Tady už to začíná být sranda. Naštěstí ani než se poskládají. Tak my máme šanci jim dát pár free run. A to většinou stačí. Ještě někdo? Yes. Huh. OK. Duše, to se hodí vždycky. Tak to... Pozor na vzadu, já vím, co tady je, takže vím, že tohle je užitečná rada. Protože tady tenhle chlapík by nám šel dozad. Teď jsem se zase někdo zaseknul s kamerou.
Ten už se napřehoval tou mačetou. A právě ta mačeta s ní má šanci dropnout a my bychom mohli použít coinu na to, ale já nechci úplně hrát s mačetou, takže cajk. Takže to prostě dáme úplně easy takto. Tady ještě něco? Není tady nic, výborně. Tak, tady je pan... Čekej! Ne! Nice. Si musíme dát pozor na tohohle chlapa. Dobrý, sice nás to stálo něco, máme titanit. Ještě mi furt... výborně, máme dva titanity, parádička. Takže si půjdeme vylepšit meč, než půjdeme dál. To stoprocentně. Tady si zase potřebujeme dát luk. Už začíná mít hromadu zbraní, jakože já to potom možná naházím do ohniště. Jako do naší přenosné truhly. Každopádně nevím, co je tady v tomhle. Já už si tež nepamatuju všechny věci. Požehnaný štít plus jedna. Dobré, ale na štíty já nehraju, i když mohl bych, no. Jako fakt bych mohl hrát štít, když hraju ten one hand. Proto mám radši to švíhnutí než bodnutí, protože to funguje proti více nemáků najednou, kudy si dál. Tak, když si jsme pomlátili, tady si vezmeme talisman svěce, tím se můžete naučit nějaké božské kouzla. Je tam třeba heal a podobné srandy, takže dají se takhle šetřit estusky, že to vyměníte za modrou manu, pokud nepoužíváte ty speciální útoky na zbraní, což já moc jako nedělám. Všecko má své pro a proti. Tak, teďko to tady otevřeme. So please, hold out your hand and touch me. Teplo lidského doteku. Oh, yes, there you are. So close indeed. And I am not entirely alone just yet. Praise the merciful gods above. Oh, forgive me. I am Irina of Karim. I came to this land so that I might be a firekeeper. Your touch has freed me from the darkness. You are a champion then. Jasně. I am weak and unfit to tend the flames. But if it would not trouble you, might I enter into your service instead? Přijmem. Teď se můžeme učit kněžský kouzla. Kdybychom chtěli, samozřejmě nebudem. Nejedeme víru. Jsme nevěřící barbaři ze severu, momentálně teda, protože máme barbarskou zbroj. Tak, já přemýšlím, že ještě do chrámu nepůjdu. Zbytečně zatím. You've gone and rescued her, have you? How very quaint. Pitying creatures that are beyond help. Yeah. Very well. I'm sick of looking after her at any rate. I am Egon, a knight of Karim. I am allied to you for as long as you assure the girl's safety. And only for that long.
What's the matter? I am a light and only. What's the matter? Jasně. My turn. Jasně, jasně. OK, takže jdeme dál. Jde ten vytah dolů nebo nahoru? Dobrý, dolů. Tady. Tady je eliťák. To prčíc. My na něho půjdem. Ale já si chci tady zapálit do hniště. Z něho je docela dobrá zbraň. A nechce se mi to znova dobíhat přes celý ten most. Takže si doplníme stusky, doplníme si životy. Mohli bychom si dát... My nemáme pilulé odolnost proti chladu. OK, já ho fakt nemám rád úplně. On je rychlej, smrtící a ještě dává mráz, což dává jakoby... Sníženou regeneraci staminy a tyhle ty srandy, jako s tím fajtit, to je vždycky održku. Rychlej a smrtící. Naštěstí jsme to trošku očítovali enchantu tou zbraní a útokem z zálohy. To jsou všechno povolené taktiky, jo. Zvlášť když jako tadyhle se nám takhle daří krásně. Co ten sword? Ten sword je dečko, dává mrazivé poškození. Ale furt se nechytá tím, že my nejedeme ty základní staty, tak se furt nechytá na náš vylepšený lotrinský meč. Já přemýšlím, že ten meč dostanu na +3, budeme s ním chvilku běhat ještě. A pak se rozhodneme, co si vybereme. Pak se rozhodneme, co si dáme a ty další vylepšení už budu dávat právě do té jakoby jiné zbraně. No. Nicméně já si myslím, že ještě jako zbytečné spát se do svatyně. Ještě to můžeme tady jako projít. Čtyři rány žerou, to není úplně dobrý. Harpie, nebo co to je? Velký nuškrka v co jde. Kajícný kámen. Kajícný kámen dokáže... Tyjo, druhý kajícný kámen, drsně. Oni z nich to má šanci na drop. Kajícný kámen dokáže zrušit očarování vaší zbraně. Teď vůbec nevím, popravdě fakt vůbec nevím, jestli ruší jenom... Tady tyhle ty očarování. A nebo ruší i ty pluska, protože pokud ruší ty pluska, tak je to pěkně na houby, ale pokud ruší jenom jakoby ty magické efekty. To jsme teda úplně vyšli, to nám teda vyšlo. Pokud ruší jenom ty magické efekty, tak je to hodně cool. Tak je to hodně dobrý. No. A my jsme tady. Tam jsou dva. Dobrý, pryč. Duše neznámého poutníka, tady někde byl totiž, ano, tady je pan Mák. Tady je pan Mák, který nám dokáže pěkně zavařit. Jedem. Hlavně, pokud se nepletu, tak on ty harpě dokáže probudit o dost rychlejc.
Kdybychom měli luk, tak toho chlapa se střelím, ale bohužel nemáme luk. A tím, že nemáme luk, tak to pro nás bude trošku složitější. No. Ale to projde. Takže teďko. Skákání, jasně, no, já vím. My musíme jít sem. Teď. Tady je pár dobrých předmětů. Ale taky tenhle chlap. S mačetou. Řeznický nůž. Některé ty zase, tohle je skvělá zbraň na Strange. Ačkový přepočet hned ze startu potřebuje jenom 24 síly. My ho nemůžeme nosit do bouruč, no to je škoda, ale tohle na začátek, jako Strangeová zbraň, pokud jedete hromadu Strange, masakr. Nám to nepomůže, my s tím máme malej damage. Zbojnické cajky a tady je první Dual Wild, první párové zbraně, zbojnické párové ryky. Párové zbraně tak fungují, že buď máte jednu kudlu, ale když ji dáte obou ruč, tak ji nemáte obou ruč, ale máte ty dyky dvě. A dyky mají no, jako speciální útok teleport za záda animáka. A zůstaneme tady u tohohle našeho meče, zatím. Teď tady máme ještě něco někde, to budou duše nebo tak, ne? Zbojnická sekera, jo, sekera, tady nějak, umřel nějaký zbojník, chlapec. Zbojnická sekera je v podstatě jedno ručka. Malá sekerka. Když tak napište, jestli vás otravuje tady to ukazování zbraní, ale právě zbraně a ty jednotlivé movesety jsou asi jako jedna z nejzajímavějších věcí na Dark Souls, protože zkrátka ty zbraně ovlivňují, jak hrajete, že jo? Není to tak ani o schopnostech postavy? Jako fakt o těch zbraních, jo, tady se to dá skočit potom zpátky. Ale na to máme ještě čas. Tak, teď se musíme dostat přes tenhle ten most. Ale je tady víc cest. Je tady víc cest. Já tam rozhodně nebudu bojovat na dosah toho mága. To jako fakt ne. A nechci bojovat proti hromadě těch harpí, takže je necháme bejt. Ty vole. Dobrý. Jedna down. Druhá down. Tam ještě nějaká? Jo, ještě tam je jedna. Tímhle řevem je právě probouzí, no. Bacha, jed! Ohnivě nějaké, co si? Fuh, dobrý. Seš down a ještě tu je, aha, aha. Jo, to je ten hnusnej! To prčic. To je ten hnusný s červenýma očičkama. Krvácení a podobné srandy. No. My si tady aktivujeme ohniště a ještě to zajdeme prozkoumat, protože tam jsem nechal pár věcí. Pokud si k tomu ohništi nesednem, tak se neresetnou ty potvory. Ale ono je strašně snadný dát dvojklik
a sednout si k ohništi, když něko nechcete úplně, no. Tak bychom to tady museli mlátit znova. Výhoda by byla, že z druhé strany nemuseli bychom přes ten úzký most. Ale já právě přes ten úzký most chci, protože tady se dá seskočit. A je tam... Fuj, to jsou mrtvoly hýbající se. A je tam pár věcí. Tak, počkat, tady se dá seskočit. Tak, sice jsme si něco málo trhli. Ale nevadí, máme stusky. Máme čokl. Dobře, víc než jeden. Fuj, je to. Svatá kniha v Braillově písmu, to potřebujeme pro naši slepou holku. Mornův prsten. Ten nevím, co dělá. Posiluje zázraky, jasně, tady umřel nějaký príst, což nás vůbec netrápí, protože my prísty nejedeme. Ale stejně zajdeme do svatyně, vylepšíme si kudlu, zajdeme si pokecat s postavama, co tam máme. Jo, protože tady jsme zase v další části, prošli jsme část cesty obětování, nebo jak ono se to jmenuje. Nebo to je až tady tahle část, každopádně teď jsme v pevnosti na půli cesty. Můžeme si vyvolat borky, nějaké tady lidičky. Masakr. Jo, my pořád máme totiž téno. Oh, hello. How do you do? My pořád máme Ember na sobě. Unkindled like you. This is Horace, a friend and traveling companion. Are you too in search of the Lords of Cinder? Yes. We are well along the road of sacrifices. Below us is the crucifixion woods. Jo, takže tohle byla cesta obětování a před námi je les ukřižování. Velice, velice optimisticky znějící názvy, no. Nejdřív půjdeme do katedrály, rozhodně půjdeme nejdřív do katedrály, než na Ferona a do Bažin. Mně sice Bažiny nevadí za stolik, jako je všeobecná nechuť k ním. Jo. Mě zase ty Bažiny tak moc nevadí. Ale Ferona nemám rád. Horác je málo mluvný docela dost. Ale můžeme se přidat do modré hlídky. My už máme těch kovenantů máme 3. Válečníci Slunesvitu. To jsou ti zlatí, které si můžete povolat. A kteří vám pomáhají s bossy hlavně. Pak jsou tady modrá hlídka. To ti vám pomáhají proti invaderům právě v PvPčku. A mohyláři, ty jsme si dali teď a to jsou právě jako na půl PvP, na půl PvE pomocníci, invadři, oni si můžou fakt vybrat, co chcou být. Nicméně já se na to asi tak jako zatím vykašlu. Jdeme teda zpátky do chrámu. Mrkem na to, pokecáme tady s borcema všude možně. Tak, teď tady máme tebe. You're an unkindled, aren't you? I am Ciris of the Sunless Realms, former servant of the divinity. Duties we each bear, but one's duty is a solitary affair. I doubt we've much to gain from fraternization. Ty jsi teda pěkně namyšlená. I doubt we've much to get blessing of the moon. Mě by zajímalo, jak tě dokážu rozehřát. Vypadá to, že Krysák už není v depresi. What needs smithing this day? Tak, chceme posílit zbraň. Chceme
posílí tady tuhle kudlu, 190 útok. Kdybychom měli dva velké titanity, můžeme si dát na 208. Další posílení, ale já právě si nejsem jistý, jestli ten lotrenský meč chci dál používat. Rozhodně asi ne úplně v té pure variantě bez scalingu. Z nějakých abilit to bychom museli předělat. Očistit přes stone a takhle. Možná si ho necháme jako pokusný, že pokud přijdeme totiž o to plus 3, tak toho malého titanitu je tady docela dost všude. You know I'm a petty thief. Well, perhaps I'll go on the prowl. Everyone's dead or hollowed away anyway, right? So I might as well fetch some weapons or treasure for you. Well, what do you say? Jasně. Thank you. You will not be disappointed. Grey Rat the Thief was once a well-known name. Until I ended up rotting in a cell. Goodbye. Tak, super. I will leave for some time. So long for now. Vítej, posílit pyromancí zatím ne. Nemám žádné knížky pro něj. Aby mě učil víc té pyromancie. Ale brzo bychom možná mohli nějakou najít. I am yours now. Your wish is my command. You know, in my home of Karim, I was a nun. I would be pleased to share the tales of miracles with you. Although, to be honest, I only know a few. But if I had a divine tome, I could tell you many tales and more. Oh. Only I cannot see. Terribly sorry, but you'll have to find me a divine tome in Braille. Jaká to náhoda? Úplně jako zázrakem v podstatě jsem našel svatou knihu v Braillově písmu v jeskyni uprostřed lesa. Tales of the greater miracles can be quite the epics. What fun we will have. Jo, my tady můžeme se právě naučit léčení, střední léčení, doplnění, to nevím, co je. Jo, regenerace, aha. Něžné slzy. Umožňuje jednou přežít, když body sklesnou na nulu, jo. No masakr, jak dlouho to asi trvá? Cesta domů, to je v podstatě... Jo, to je v podstatě jakoby kost, že jo? Ale je to zázrak. Tak jo, no, nebudem se hádat, hele, v pohodě úplně. Nebudem se hádat. Dej sem level. Když to levelování nepůjde tak rychle, každopádně asi dám ještě jeden bod do vitality, protože sakra proč ne. Mrkneme se na setík zbojníka, jestli náhodou není lepší, ale podle mě nebude lepší. Může se plést, no on je lehčí, jo dost. On je lehčí, ale já nemám problém s váhou, protože to držím prostě pod 70%, takže... Takže si necháme tady toto zatím všecko. Necháme si ten severský. Mně se teda moc vzhledově nelíbí, jo, ale... Hold... Půjdeme těžce po účinnosti. Nemám fragmenty, no tak nic. A cestovat. Pevnost na půli cesty.
Pevnost na půli cesty a půjdeme si pro pár dalších pěkných předmětů kolem jedné mojí nemezis. Černého rytíře. Já ho fakt... Jednou jsem ho zabíjel docela dlouho, no. Tady tyhle ty zatím necháme být. Vezmeme to zkratkou. Tady máme tohle. Musíme si dát pozor na invadery. Houba je houba. Houba. Čtyři, pět, šest, ty krása, já ho skoro na tu staminu nezabiju. No fuj teda, hnus velebností. Já ho skoro na tu stamku nedám. Dotkni se krvavé skvrny, věříš, že nechci? Já mu nesmím dát prostě se zpamatovat. Tady tihle jsou relativně v cajku. Oni dává jenom jed a ten jed se musí nastakovat, který teda se stakuje docela rychle. Pak by nás to začalo zabíjet. Ale... My, pánové, jdeme tady. Náš counter smrtí podle krvavých skvrn vzroste docela brutálně. Ale co se dá dělat, no? Je to Knight, má šanci s něho padnout pár dobrých věcí. A hlavně za ním svítí strašná hromada... Nemám staminu vůbec, jako. Dobrý. Jsem zase myslel, že jsem moc greedy a že ho prostě rozsekám, ale já nevím, tam mě to málo života a mě působí jak červený hadr na byka a fakt se snažím vždycky tam nacpat tu jednu ránu navíc. Fakt, že jo. A pak to tak dopadá, jedna rána byla by po mně. Zkus bodnutí dozadu. Jakože já to tady oběhnu, jo, nebo nějak se udělám neviditelný, proplížím se. Hele, přilbít se šermíře. No, tohle bychom si mohli dát. Ten cel je totiž podle mě lepší. Nebo... Minimálně je hezčí. A tohle je trošku to, ale já si fakt, mi se fakt nelíbí ten severský ten. Takže si nahodíme tady... Můžeme si nechat rukavice, teoreticky. Jo, ruk, necháme si ty rukavice. A teď je otázka. Zbojnické kalhoty, ty nechci úplně. Kalhoty šermíře jsou horší, o dost teda. A, tak to uděláme tak, necháme si severské kalhoty. Ale necháme si zbroj šermíře teda. Helmu šermíře taky, škoda, že nemám tu lotrinskou, ta pasuje ke spoustě armoru. Ještě máme teda ten zbojnický, takový jako polonaháč. Takový jako polonaháček. Pak máme... Desertera, s tím jsme chodili. Vesta z Myrty není vůbec špatná. Takový jako light noble style pro šermíře na kordy třeba. Ale agriťákovi by to taky seklo, jako nám. A duchovní, no tak to je snad jasný. Kromě toho batušku, co má na zádech, tak máme takovou feštou modrou robu. Ale tohle je něco, co mi pasuje. Tohle je něco... Velice brzo narazíme na moji oblíbenou zbroj. Doufám teda, že ji najdu. Ale asi s ní chodit nebudu, no. Nevím ještě úplně, protože katany k ní nepasují, podle mě. To nějak doladíme. Jich zbrojí je tady hromada, jsou jako párové meče nájemného šermíře, jasně no. Tady máme toto. Máme tady dual šavle.
se kterýma se dá takhle tak kombit, nějak záhadně. Ploště by to nemuseli sekat úplně, ale říkám, ty duály nejsou úplně můj styl. Takže tak. Mohli bychom teoreticky zkusit i nějaký shield. Uhel, tohle z toho vylepší našeho kováře. Aby měl jiné možnosti na očarování zbraní. Ne to vylepšování pluskama, ale právě ty efekty navíc. Ty by nám mohly docela pomoct. Tady se jít bohužel teďko nedá. Ale přijde den a my se tam dostaneme. No a... teď je otázka co, že jo? Protože tady je pár hodně dobrých věcí. Ale pak i pár pěkně hnusných krabů. Kraby nemám rád. Už jsem říkal, že tady nesnáším strašnou spoustu potvor. Fakt nemám rád ty kravy. Dobrá. Asi to řízneme po souši nějak. Ale já si do toho krava stejně potřebuju dostat, takže... no to je jako docela jedno. Jo, tady jsou tíhle. Au. Překvapivě dávají docela debič, no. Tou svojí kládou. Vůlám je k titanitu, potřebujeme ho. No, kdybychom chtěli nějakou další zbraň pěknou. Teď budeme tady po cestě ukřižování, budeme likvidovat vás. Přidáno je dost. Zbytečně. Ne. On ten krab nejde na tu, na suchou zem, což je jediná záchrana. Nás. Prostých tady plepsů, kteří se snaží tuhle hru nějakým způsobem hrát. A neumřít na obřích krabech a jiných hnusácích. Tak to... musíme to tady prošmejdit. Úlomky titanitu se hodí. Zatím se k ním dostaneme totiž docela těžce. Zatím se k ním dá dostat docela složitě. Tak jich budeme mít hromadu. Zvlášť vidí... vole. Zvlášť v jedné oblasti, pokud budeme hodně umírat, což jakože budem, protože tam... tak jich je fakt kotel. Pokud budeme umírat v jedné oblasti, tak tam jich je fakt hromada. Tak, super. Veleštit s pánem draků, no jo, no jo. Teď jsem si myslel, že mě chce nabodnout ten strom. Fuj. Ne, tady je kláďák. Já jsem se chtěl dostat k tomu psovi. Kde je ten čokol? Kdy jsem se otrávil? To ne, jako úplně. To se mi úplně nelíbí, tohle. Prohledáme tenhle les, tady je nějaký předmět. A tam je ohniště, super. Skomírající duše. Ty bláho, ne! Oni tady byli jednak čtyři. Tam jsou moje duše, ale ono by nebylo úplně... to
rozumný se tady... Jo. Nebylo by úplně rozumný tady pobíhat prostě bez jasného plánu a průzkumu. V tomhle se totiž ti chlapi byli totiž jako taky, že jo. Tohle je něco jako ultimátní obouruční kopí. Tak, super. Do nich se nesmí nabíhat úplně bez rozmyslu. Tak, duše máme, což je super. Tady je další krab. Sebereme tohle. Protože to je štít a ten je docela dobrý. Můžeme si ho dát klidně. Hřebenový štít s travnatým vzorem. Jeho největší, ale my budeme těžcí. Aha, tak dobré, tak to něco s tím vymyslíme. Jeho nejlepší vlastnost je, že vám to regeneruje výdrž. Jenže teď mám přes 70 a moje roly už jsou takové jako... Takové jako... Těžko pádne, tak jo. Teď má smysl... Teď má smysl si přehodit ty lotrinské pěstice. Ty jsou lepší, třeba zbojnické. A ještě furt se vejde. Horší. Ty jsou mnohem lepší, ale to už nám nevejde. Takže můžeme nosit zbojnické pěstnice. A... Zbroj potulného rytíře a helmu potulného. A tenhle shield, což nám, já nevím, jestli ho budu efektivně používat, minimálně proti kopiníkům bych mohl, ale se to naučit, můžeme trénovat. Ale hlavně máme, že jo, zatížení furt pod 70 a máme v další regeneraci vydrže navíc, což je super. Tak, teďko opatrně, tady čokl a tam stává tenhle blbě. Dá se tím vykryt pes. Myslím si, že jsem tady na to zapomněl. Dobře. To jsem ani nechtěl použít ten critical. Já tady tenhle ten jde taky po mně. A přestanu blbnout. A zajdem si aktivovat tady ohníček. Tak to. Tady máme pana Krabse. Oni se ani nedají zabít na dálku, protože se vždycky zahrabou do toho bahna. Takže smůla, pokud fandíte tady tomuhle z tomu. Já se mrknu, jak dlouho už nahrávám. Takže moment. Tak jo, bose už nestihneme sice, ale ještě můžeme chvilku si to tady prozkoumávat kolem, protože je tady pár zajímavých věcí. Kam se potřebujeme dostat? Tam zatím nechci jít, protože ono se to dá jít buď tady tou džourou, tam půjdeme potom. Ale nejdřív to tady oběhneme. Ha! Já tady ještě fakt umřu. Kráso. Tohle mi bude stát 200, protože ještě mi to neléčí dost, takže si dáme dvojitou dávku. Ultimátní enemy je strom. Dobrý. Tenhle critical nám pomohl vyhnout se útoku tady od tohle šaška. A teď tady máme dvoje ty chlapy s křížem. Dvoje. A mě rozseká jenom jeden, když na to přijde. Já ho nesmím nechat stanout.
Říkám, nesmí ho nechat stanout. Tady tenhle ten, doplníme stámku. Dobrý. Je down tež. Sebereme si žhavý úhel, sebereme tady, nevím co spadlo z tohohle chlapa. Já, fragment estusu, to nespadlo z chlapa, jen ta mrtvola to zakryla. OK, fragment estusu se hodí vždycky. Vždycky se hodí fragment estusu, tady by mě normálně nabejtilo tohle světýlko. Tady se dá se skočit, tady je několik cest, kudy se to dá jako za to, jo, zajít. Já se zkusím vyhnout těm krabům. Otázka, jestli se oni vyhnou mě. Oni nejsou úplně nejrychlejší. Dobrý, down. Máme prsten mudrce, to je sice pro mage, ale... Čarodějnický setík. Teď máme několik možností, jo. Můžeme jít tudy. Můžeme to jít prohledat tady. Já si myslím, do téhle z té části půjdeme posléze. Teďko bych ještě vzal. Prozkoumal to zde. To je zase krab. A tohle je můj oblíbený set. Přilbice padlého rytíře. Set padlého rytíře, já mám fakt rád strašně. Vy v tom vypadáte naprosto cool. Ještě s obou ručákem. Parádička. Ale dobré, nebudem to teďko hrát takhle. Zahrajeme si to trošku jinak. Možná bychom si mohli vzít... Jo, můžeme si vzít pěstice padlého rytíře, to nám pomůže, to jako je lepší. A můžeme si vzít i kalhoty, no oni nejsou úplně výpad, seknutí, jsou těžší, o dost. No, ale dobrý. Necháme to takhle. Tam se dostat teďko nejde, tady to seberem a půjdeme tady na tohle hydrláka. Tak, já je totiž rozhodně nechci nalákat po dvou, že jo? Fakt ne, jako. A krátká zbraň! Ale fuj! Tak. To je jeden. A už se blíží druhej. On má tady ten docela jako hnusný moveset. Ty krásy, to říkám. Naštěstí nám to netrhal za stolik života. Dobře, ale když se necháme takhle zprasit kombem, tak to nevypadá úplně dobře. Oni docházejí mi estusky. Musíme vyzkoušet ten štít, ale on má two hand. Dobře, nás to kryje docela dobře. Ono se to dá dělat, ono se tady dá dělat pery. Že když to říznete přesně,
Velká palice, mohutná palice, to je jako vyšší level. Teď jsme zatížení přes stovku, ne? Jo, máme 119. Teď už nemůžeme dělat roli vůbec. A to, že jde nám to stámky úplně neskutečně, já to hned vyhodím. Jenom se tady podíváme tak, co? No a pro dnešek se rozloučíme. Přátelé, protože... Já si tady zajdu aktivovat bonfire. Kost gromovu, jasně, jasně. Kam to vede? To ani nevím, že tady je. Jo, počkat, jasně, jo, tady jsme... Tady byl ten černý rytíř a tam uvidíme světýlko, takže nás to nabejtí, kdybychom to mysluli hned ze začátku. Ok, ok, už jsem si říkal, že je tady nějaká zase tajná něco, co neznám. Což samozřejmě, jich tady bude hromada, co neznám, jo. To jako je úplně normální. Ale, máme bonfire. Máme bonfire, já se teleportuju do svatyně. Protože máme fragment Destusu. A příště nás čeká krystalový mudrc jako boss, katedrála Hlubin. Tam nevím, jak daleko pokročíme. No ale jako dobrý, já s tím štítem můžeme chvilku hrát. Dokud máme tuhle z tu one handu. Nebudu to hrát s katanama, ale kdybychom si sehnali nějaký jiný pěkný one hand na Dexteritu, tak by to nemuselo být vůbec špatné. No nic, díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.